To je baba. Jo. Králík je vlhký. Mohl bys mi opatřit její ucho? Její co? Ucho. Zajíc? Když mi ho seženeš, udělám pro tebe, co budeš chtít. Ondatra? Jo. Pošleni dáme ten notes. Řeček? Dobře. Myš? Potkan? Bebenka, sisel, svišť a bobr. A teď znaky. Hlodavci mají hlodavý chrup, který je charakteristickým znakem. To snad není možný. Break, and I'll take you there if you love my mistakes. Ready or not.
and it all falls into place. Let your love get carried away. Svět je můj, možná nechápeš, no tak to má být. Můj svět je tvůj, jen tak máme vůli žít. Thank you all, but it's been no bed of roses.